A jsou přesilavé. Ne. Dobře. Hejte, brbo, co tu máme? Jo, ještě tak, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý. Hola, hola, čapinu! Výborně. Dejte jim gola! Probožtou, dejte jim gola! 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 Dejte jim gola! Ty vole. Dobře, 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 dobře. Pohrajem dálku. Nemůžeš vykopávat, vole. Nemůžeš.
Hrozný. Hlavně nemůžeme mát nohu v piči, nesmí to plát. Dobře. Výborně. Dobře to brání. Oni neměli šanci. Oni střeli z dálky. To ne. Neměli, potřeba v utkání neměli šanci ani jednu. Oni neměli střeli z dálky. Ze střední zálenosti. Sam! Střížečka. Napravo! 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 Ještě nestřídám to, ne? Teď střídání, střídání. Ještě ne, jo. Nedáme jim dýchat! Hele, hele. To není fair play! Ty vole, závajde, ty vole. Abyste prohráli! Dobře! Dáme! Ano! Škoda. Nevadí, to tak krásná. Je za hele, hele. Ty vole, a bom venku. Ale ta nahrávka z Budukáče, to bylo krásný, ta nahrávka Budukáče, který to bylo. Hey, Jackie!
nahoru, kluci hej! Ze šugy bojujeme! Nevadí, rozeber to! Čovej, čovej, no. Nesvírok! Hej, co? Pojďte! Yeah.
Thank you.